Tady Korejmach, vítám vás u nového videa, tentokrát o letním čísle Femme Occult, které začalo předprodej na začátku dubna a budeme ji tisknout na přelomu dubna a května a poté tady odesílat k vám domů. A toto číslo můžete opět vidět už před připravenou tady obálku s platonským tělesem a se bude zabývat další stěnou pyramidy, magické pyramidy, a bude to odvaha. Rozhodli jsme se pro odvahu, i když jsme trochu balancovali a mezi odvahou a vůlí, která by měla jít napřed, tak poté na základě loňského roku, kdy jsme vlastně zpracovali do léta ohnivý živel a potom do podzimu vodní, a tak jsme se i nakonec dohodli, že tedy odvahu budeme směřovat víc k těm ohnivým záležitostem. I když i vůle se prolne tady tedy už do některých článků, takže to bude podobně jako loni, kdy i voda a oheň se trošičku prolínaly. A kromě odvahy, kterou bude potom doprovázet můj článek o strachu, tak se samozřejmě budeme zabývat rituály staré cesty a svátky staré cesty. Tentokrát se bude jednat o podletí a léto, které pro nás opět napsala Cottage Witch, Cottage Witch Apothecary. A na to já opět navazuji na tuto vlnu té staré cesty tím hedgecraftem, hedgewitchcraftem a skrze hedge riding, jízdu na živém plotě a spojení trošku s různými astrálními rituály a tak dál. A k tomu připojíme ohnivé bytosti. A stromem období se stane lípa a z lipového dřeva vyrábí také český umělec nebo český řemeslník, na kterého jsem dělala já recenzi. A dále budeme povídat o nebezpečných minerálech, když už se jedná o odvahu, a o různých dalších věcech z různých v podstatě zemí a kultur. Podíváme se na klasické jazyky, které se používají v magii, a takže na řečtinu, hebrejštinu, latinu. A kromě toho samozřejmě budeme pokračovat v kabale. A z kabalistických témat se sazenička Papaver pustila do tématu božského ženství. A právě tedy z tohoto úhlu pohledu je to velice, velice zajímavý článek. A na ženství já jsem navázala poté mým článkem o menstruaci, který v podstatě byl podnícen reakcemi, vašimi reakcemi na můj článek o krvavé síle z loňského roku. Ty reakce byly velice pozitivní a spoustu žen se mi svěřovalo se spoustu zajímavými věcmi. Takže na základě toho jsem tedy napsala teďko další článek do ženských mystérií. A pak, abych se vrátila k tomu, kam všude se podíváme, tak se podíváme i na různé severské věci, ale zároveň taky na Ukrajinu, do Bulharska, to vám za chvilku ukážu ve spojení s balíčkem, a samozřejmě zůstaneme i v České republice a lípa nás tedy propojí s českými věcmi a tentokrát se Roda pustila do psaní o letohrádku Hvězda a z jeho vlastně magické perspektivy, z toho, jak je úžasně vystavěn. Tak to by byly takové jakoby základní informace o tom, jaké články tedy zde máme. Ještě jsem zapomněla zmínit, že se taky podíváme do Egypta, a jelikož dáturka vlastně vytváří pro balíček Kifi, což je takové speciální vykuřovadlo. Já jsem ho nikdy neskoušela, takže se těším, až se ho vyzkouším, až s ním nabídu nějakou zkušenost, až mi přijde v balíčku. Ale už teď vám můžu z balíčku tedy ukázat pár věcí. A když jsem mluvila o Ukrajině a Bulharsku, tak vlastně jsem, abych to tak nějak jako zabalila do celého příběhu, asi 2-3 měsíce zpátky narazila na jeden takový obchod online a objednala jsem si z něj rukodělnou panenku, se kterou si může naše malá hrát, ale má spoustu maličkých jako kousíčků a detailů, takže spíš až později. Každopádně mě naprosto jako nadchla ta práce. A když mi ta panenka přišla a viděla jsem, jak je prostě super vyrobená, tak jsem si řekla, že na ně udělám taky recenzi. A samozřejmě v té recenzi jsem se do panenek dostala trošku hlouběji a recenze té hlavní autorky, tedy ta pochází z Ukrajiny, tak obsahovala i další panenky, které ona má na webu. A to jsou takzvané motanky, což jsou jako typické ochranné ukrajinské panenky. A od těch jsem se dostala k bulharským panenkám Martenica. A od těch jsem se dostala zpátky sem domů, nebo domů do Čech, kde vím, že Noxis, moje dlouhodobá kamarádka, vyrábí právě panenky s takovými střapcovými sukínkami, jako jsou třeba tyto.
A několik mi jich poslala, abych vám je mohla ukázat. Každopádně takovéto panenky tedy budou v našich balíčcích. Každá je trošičku jiná, každá je dočervená, jelikož to je tradiční barva těchto ochranných panenek. A oni po těch střapcích vlastně takhle jako odvádí negativitu a zlé věci z domu. A každá bude mít vpletené ještě teda další barvy do sebe, ale ten základ bude vždycky takhle červený. Takže tyto panenky vycházející v podstatě, nebo také nějakým způsobem motané a vycházející z těch martinic, tak ty budou součástí balíčku. A pak tady mám ještě jednu součást balíčku, kterou vám chci ukázat. Dnes jsem si vypsala do mých poznámek úplně všechno a tím, jak jsem to udělala, tak jsem trošku zmatená v tom textu, tak snad vám řeknu všechno to nejdůležitější. A budeme psát ještě, jak už asi vidíte, o runách, respektive já píšu o runách, jelikož právě ta recenze, o které jsem se před chvilkou zmínila, tak je tedy spojená s obchodem, který se hodně zaměřuje i na různé jakoby nordické, vikingské, skandinávské znaky. A já jsem runy chtěla vytvořit jako karty už delší dobu. Už jsem před několika lety právě udělala plátna a barevná. A ta jsem teď tedy oskenovala a vytvořila jsem z toho runový balíček, který se k vám tedy dostane skrze náš rituální balíček pouze touto cestou. Má vzadu femokultní znáček. A vyrobila jsem ho, je to jednoduše abstraktní balíček, ale vyrobila jsem ho tak, aby každý ed vždy po těch 8 znacích měl trochu jinou barvu, jelikož když jsem kdysi dávno si pořídila svoje první runové karty, tak ty přesně měly každý ed v jiné barvě. Byla to bílá, červená a zelená. Nevím, jak šly za sebou. Nevím, který ed měl kterou. A já jsem tedy zvolila bílou pro Frejův nebo Frejin ed, potom černou pro Hagalův a nakonec naší brandově žluto-zlatou nebo okrovou pro Tyrův Ed. Takže tyto karty ve stejném provedení, ve stejné kvalitě, jako je Stromokulum, tak najdete v rituálním balíčku a dávala jsem vlastně možnost na našem Instagramu rozhodnout, jestli chcete jenom základní starší Foodhark, a nebo jestli k němu chcete ještě jednu kartu navíc, což by byl takzvaný Virt, což je karta, která vlastně říká, že je ještě čas na tento výklad, že byste ještě měli počkat, že pavučina osudu ještě není utkána, nebo tak něco. A řekli jste si o tuto kartu, takže já jsem ještě domalovala tedy jednu navíc a ta tedy spojuje všechny tři barvy těch tří étů. Je to taková právě takový uzlík pavučinky a je vlastně stejná jako ta zadní strana. A tudíž, když vám padne, tak je to jako kdybyste v podstatě kartu neotočili, jen zde jsou tedy ty femokultní znaky. A proto tedy potom říká, že byste měli s výkladem ještě počkat. Každopádně výklad každé jednotlivé karty a najdete právě tedy v novém knihopise ve stejném stylu, v jakém jsme vytvářeli a výklady pro Stromokulum, tak jak jsou vlastně nadizajnované a v Liber Magica 1. A to jsou snad tedy všechny základní informace o tom, o čem jsme tedy se rozhodli teď psát. Ještě bych měla určitě zmínit, že z astrologické části jsme se podívali na zoubek Uranu, a to jak skrze pohled astroložky naší Oleandry, tak i skrze nacítění. Nacítění jsou opět zpět. A ta, která jsme dělali s těmi základními planetami loni, tak psala Datura a letos je píše Roda a možná, jestli budou nějaká vznikat příští rok, tak bych je mohla psát já. A to už je asi úplně všechno, co tady mám poznamenané, takže určitě koukněte pod video, tam najdete link na náš e-shop, kde si můžete objednat nebo předobjednat tedy letní číslo, buď to zvlášť, a nebo toto číslo a balíček. V tuto chvíli už nedáváme možnost objednat si jakoby bundle, kde by byly obě dvě věci dohromady. Musí to být dvě samostatné položky do košíku, ale na ceně to vůbec nic nemění. Je to jednoduše pro zjednodušení našeho systému a dalších podrobností v pozadí vlastně těch jednotlivých předmětů. Takže si můžete objednat buď to takto, knihopis samostatný, anebo knihopis společně s balíčkem. V balíčku bude ještě tedy několik dalších věcí, kromě těchto panenek Kify a nebo kromě jedné panenky Kify a těchto runových karet. A takže se určitě podívejte na náš web pro více informací a budu se těšit příště.